Moje osobní doporučení, jak pít kávu z kolekce Eternal Flower Coffee Collection, je přes French Press. Zjistila jsem, že mě chutná káva ve větším objemu vody, jedno, dvě, ale i tři deci. Do French Pressu si dám dvě až tři lžičky kávy, zaliji vodou, horkou nechám odstát 5 minut, přefiltruji a naleju ideálně do porcelánového hrnečku nebo do sklenice. Myslím si, že ta káva je výjimečná tím, že poprvé člověk může ochutnat skutečnou chuť kávy, protože káva není přepražená, je pražená zdravou novou technologií Blend Fluid. A já věřím, že ty krásné, příjemné a klidné okamžiky s naší kávou budou stejně výjimečné i pro vás.